To si myslíš, že to bude? Show Tvoje tvář má známý hlas přitáhla k obrazovkám úctyhodný počet diváků. No co to je v televizce? No písničky budou! Její čtvrtá sezóna představí dalších 8 zkušených profesionálů. Přesně! Jo! Mimo nových soutěžících se můžete těšit i na nového kouče Martina Dejdara a porotce Aleše Hámu. Ten nejvíc, co se tady může stát. Tvoje tvář má známý hlas. Na nově.